není fér. Můžu si to? No. Umíš? Zdravím Evičku, dobré jítro. Dobré ráno. Ptám se, čí je to jich? No, Evičko. Co? Půjka brzda plyn, že jo? Ano. No, tak jsi trošku před opirátku, jak jsi blíž. No. No. Ahoj, čau, čau. A co v Číl? Teda. Máš ti spojku. No, tak jsi si novou kuplinu, zařek si jedničku. Sobě dopředu. Sobě dopředu. Po rusku brzdu. Urušní brzdu. Jedině přidej plyn a pušť. A drž ho a pušť pomalý spojku. No a pušť pomalý spojku. Dobrý, nepřidej plyn. Drž jenom a pušťej spojku. Přidáš jenom plyn, nepůjšťaš tu spojku. Uber plynu, uber plynu. Pouštěj spojku, ale moc přidáváš plynu zbytečně. Ještě nepůjšťaš ani spojku. Jo. Počkej, jak to má teďka dělat? Pouštěj spojku, zatím už držíš. No, nepůjšťáš ho. A spouštěj. No, a přidej. Plyn. No a půjštěj spojku. Pověd! Gáčku. Se bolí. Jeď rovně. Neubírej. Přijdej, jak se může na dvojku, ti to tak neskáče. Tam. Tom vrubník, ne? Přijde víc plynu. Pusť tu spojku úplně, přijde víc plynu. No úplně pusti to. No a zmáčí spojku a zade dvojku. A, to je a musíš dvojka. Pustit plyn ale. Dvojka je za tebou. Pustí ten plyn. Ježiši, ale Pálkovi se jmula za auto. Tak je skáč. Kam teď? Půjď na silnici. To prdele tady pizza, to bez drža. Zač se trošku víc na prostředek. Já tohle mám podrát, protože jsem jako dost na prostředku. Tam, dole. Víš co, to je doleva? Spojku vymáčkni, pust ten plyn. Počkej, tak... Jak brzdí, tak musíš vymáčknout spojku. Základy, jo, musíš říct základy. A to tě Ondřej nic nenaučil, proboha. Jako já, my jsme se naposled učili, když mě nechal řídit na letišti, kde je to bylo? No, co včil? Já se bojím. Pátečku, zmáčky spojku. No počkej, já postojím na brzdě. No pust tu brzdu. Máš jí spojku? Úplně jo. Ano. No. No. Tady je zpátečka, že dáš si kolik na vrch a... K sobě a dopředu. No. A teďka se rovnou rozdělí, jak bys to u jedničku udělala. Jako rovně, jo. No dívej se do zátka. Ne, já nechci zvolat. To mě nechtí, Petuli. No dělej jenom to, pojedeš ne. Rovně, pojedeš rovně. Šup, rozjedce. No, trošku, trošku plynu. No. No. Nedrž to křičovi ti ten volán. Já se bojím. Takhle táhne dělám napravo. Přijde trošku plynu. No. Trošku plynu. No. Pomalu pušti spojku. Pouštěj. Necukej s tím plynem, jemně na něj. Dobrý. Nastav. Musím vyšlapnout spojku vždycky. Aha. To by se mi řekl. Tak to by každý tele, ne? No já ne, ale. To by si každý tele.
Počkej, když se teda prostě zabrzdit. Tak musí vyšlapnout spojku, máš tam kvalt, proboha. Aha, to... S tím no. Vyšlapni spojku. No. Jedničku zařáď. Jako... Sobě dopředu. No a rozjet se. Ale už si na to volat tam. Tam pojedem, doleva, víš, kde je levá strana. Ježiš, jsme na tady jaký konec. Dělej, nemůžem se nakřižovat se. Nedávaj tolik plynu. Toč, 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 toč. Bože, co děláš? Chtěla je doleva. Mobil normálně z tebe padá. Ty dokumenta, to pičele skurvené, vypičené. Doufám, že to celý natáčíš, miláčku. Ježišmarja, to bude zas obstuda toto. No bude. No šup. Máčky spojku, zařad jedničku. Pomalej se rozjíždej. Nemusíš přidávat plyn. Půjčej spojku. Že máš plyn, nepůjš na spojku. Podrž si to spojku. Ježišimaria! Klidu! Nepřidávej plyn, nepřidávej plyn! Klidu! Ježiši Kriste, pane bože! No to když uděláš v autočku, ti rovnou vyrazí, jo. Co? Teď začneš, že je četky Ježiši Kriste, začneš mám... Tož doleva, mírně. Ježiši, nedrž to tak křičovitě, pak nemůžeš zatočit. Já se bojím. A čeho se bojíš? Tebe. Ty spíš bojím auta, zahraje tam dvojku. Vyšla ty spoj... Jak mám, prosím tě, nemůžu dělat 10 věcí na jednu? Jak 10 věcí, tady dáš jenom 2 věci, drž ruku, tady volám a tady daj. Vyšlapni spojku, vyšlap, pust plyn, pust plyn. No, a kam mám zařazovat? No, za sebou. A puf. No, a proč tlačíš furt, tlačí do prostředka. Ale mě jsem vzala, že jsem moc na levo prostě, furt. No počkej, no a teďka co? Pustej spojku. A když jde strašně doleva, nejedem, nevím. Tlačí se furt doprava, zbytečně. Mám pocit, že jde zase strašně doleva, ještě ptáčce. Přidej. Nechci přidávat. Hledat tam trojku. Ježiš, a trojka je jak? Dopředu. Jenom prostředku dopředu. Ale spojku vyšlápni. Nedá to dělat, ne? Jak do prostředka, dopředu. A teď máme. Vyšlapni no? Tu spojku pořádně, já jsem. No. No, no. Pust spojku. Ježiš, tam nějaký miláčku. Dobrý, nepřidavej, pust plyn. No, mám úplně puštěnej. Tlačku, že tohle nikam nebudeš dávat. No, zveřejním. Ne, e, kam? Ne. Do prostředka se tlač. A ty sem? Nejsi, vidím, jak jdeš po škarpě. Po jaké? Vyšlá pro na brzdí. Jemně, jemně brzdí. Vyřáď. Dobrý? No. 1, 2, 3, 4, 5. No, tak... Háčko je to. Jednička jde k sobě dopředu. Dvojka jde dozadu k sobě. Trojka, čtvrka bývá uprostředka, navrch důle. Co na tom je těžkého? No nic.
asi, no ale tak jako jak já to mám vědět, když jsem 9 let, no to... Tak jdeš s někým, víš jak to dělá, proboha. Já se dívám na tebe. Dobrá, rozjezd. Zadá jedničku. No. Jemně plyn, jemně. Je to 1/7, to se ti rozjede na volnobě. Nepřidávaj plyn, půjš jenom ten spojku. Podrž tu spojku. Tak. Zastav. Spojka! Taky tě miluju. Tady jedničku. A rozjeď se. Podrž to! Ti kolikrát ti můžu říkat? Já rozjezd, až se to začne rozjívat, tak podrž spojku. Ty ho hned pustíš. A zbytečně přidáváš plyn. Jas. Yes. Dobře. No jako zase třeba mám být nemohl pracovat, no. Nějakýho hodného, hezkýho, mladýho najít teda. Mírně přidej plyn. Půjšej spojku, až ti zabere, tak ho podržíš. No a podržu, jak se ti to rozjede. A teprve můžeš půjšat dál tu spojku. Zastav. Tam uzavře jedničku. A rozjet se. Podrž to tam, tu spojku. Zastav. To se není pokud ještě. Tady jedničku. Tu musíš tu spojku podržet, jak si ti... Proč? Protože... Co protože? To začne couvat. No a cože to začne couvat? To se ti rozjede dopředu. Kurva se to drobná. Co? To není na plynu, to je o spojce. Podrž tu spojku, podrž tu spojku. Toč, toč, nepřidávej plyn, nepřidávej plyn. Dobrý, musíš to srovnávat si. Nedrž to křičovitě, to není péro, že... A drží to furt. Pak to nemá bolet. Říkáš, už nic nebude. No nebude, zastav. Rozjeď se. Až tam tu jedničku, já jsem to teďka nevykl. Není toho plynu. Začni mírně, podrž tu spojku. A teďka to začni půjštět. Zastav. Rozjeď se. Nepřidávej plyn. To není o plynu, to je o spojce. Dej tam dvojku. Ježiš, počkej, dvojka je jak? V sobě a dozadu, ale musí vyšlapnout spojku, přitom pustit plyn. Tak. Půl spojku pomalý. Vedni tu no. Pomalý. No tak pomalý, ale nejde to bude pro půl hodiny. A nedělej to přes patu, no ale tu nohu si celou zvedej. Nastav. Více než polovina z těchto peněz půjde do rekonstrukce.